Zdravím, já jsem Super Kravaťák, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes jste tady, abyste si něco dozvěděli o stroji 50 TP Resilient, a nebo také ukrajinská verze polského 50 TP. To znamená osmičkový prémiový těžák, který je de facto kopií toho klasického 50 TP prémiového polského. Ovšem, já točím recenze na všechny stroje a nevýjímaje tyhle ty odnože, kopie, akorát s jiným názvem těch kterých tanků, takže takové je to Guard a STG, T-34, T-34 Black, IS-6, IS-6 Black a podobně, tak tady máme další verzi 50 TP. Je speciální snad pouze tím, že dostalo speciální kamufláž, jak vidíte v ukrajinských barvách, tady ještě s tím trojzubcem. Pokud tenhle ten stroj jste si zakoupili, tak jste tím měli podpořit pomoc pro civilisty ukrajinské na Ukrajině. Ale to nechme být, vy jste tady, abyste se dozvěděli, co je to za stroj, protože to, že je to 50 TP, ale k tomu Resilient, může někoho mást. Já rovnou na začátku chci říci, že tenhle ten stroj, i když je kopie 50 TP, tak mně jako kopie nepřijde. Takhle, 122 mm dělo, armor a tak dále. Nicméně, to, co jsem zažíval s tímhle strojem na bojišti, mi přišlo odlišné od toho polského 50 TP. Vím, je to jakoby nesmysl, nechci rozvíjet žádné spiklenecké teorie, ale říkám vám jenom, jakou já jsem udělal zkušenost. Ano, bylo to nějaké desítky bitev, mohl jsem mít zrovna smůlu, to všechno připouštím. Rovnou se pojďme podívat na dělo, jak jsem říkal, 122 mm, zdobí ho velká alfa, nebo solidní alfa, rozhodně 440 poškození stále na týru 8 mezi těžáky je pěkné. A tenhle ten stroj, stejně jako klasické 50 TP, má tendenci, alespoň v mém podání, dávat docela vysoká poškození na ten výstřel, vyšší než je ta alfa, tak jsem to chtěl říci. To znamená, rány za 460, 470, 490 nejsou vůbec neobvyklé a tím ten stroj, to 50 TP klasické, si mě získalo. A tenhle ten stroj má také tuhletu tendenci, dává docela pěkné rány, které zabolí i ty týry 10. Pokud máte náhodou to štěstí a trefíte a probijete týr 10, což se tedy nestává s tímhle strojem každý den. 218 pene se základní municí, to není žádná velká paráda, když to srovnáte ty osmičkové těžké tanky, tak 218 pene, to určitě díru do světa neuděláte. 245 pak máte na goldu, opět, to je jako taková průměrná až podprůměrná hodnota. A znamená to, že vy budete muset goldit a znamená to, že dost často vám ani ten gold nic nepřinese. 68 pak pene máte na héčku, také dost často pro mě jakoby zklamání těch 68 pene, jo, střílím to po nějakém Erheimku, Waffli, Škorpovi, nějakých Artinách a nestačí to, no. Doma nabíjení děla, to je to, co nezdobí tenhle stroj a o čem tenhle ten stroj je. Tenhle ten stroj je o tom, že někam přijedete, dáte tu jednu velkou ránu za 440, 470, 490 a zase zajedete. A máte hlavně kam zajet. Souboje jeden na jedno, kdy nemáte kam zajet, pro vás končí dost tragicky, protože to DPMko skutečně nemáte a se vším všudy, já tady nakonec 2400 poškození, ale upozorňuji, že tady mám nezvykle pro mě chleba se sádlem. To znamená vybustěné téměř na maximum, mám tady v tom primárním slotu ventilaci, mám v tom sekundárním slotu ještě nabiják, bratr ve zbrani, zkrátka na co si vzpomenete. A i tak ta doba nabíjení je 11 sekund. Nikdo nepočká na to, než znova vystřelíte. A nebo vystřelí do vás někdo dvakrát minimálně. Takže DPMku nemáte, přesnost také nemáte. Těch 0,4, já s tím souhlasím. Jak někdy říkám, no to ne, ve zkušenosti je to méně. Tak tady je to minimálně takhle, někdy si připadám, jak když střílím s Artinou. Skutečně tenhle stroj je schopen netrefit neuvěřitelné věci, i na 30-40 metrů máte plně doměřeno, no koukáte jako blázni, kam to zase zalezlo. Ani netrefíte třeba dělo toho tanku, vy skutečně trefíte i vedle. Dost velkou frustraci jsem někdy zažíval s tímhle stroj. Takové ty pěkné rány, kdy třeba nedoměříte nebo za jízdy, těch mám skutečně v hlavě poskrovnu, naopak ty rány, které měly projít, měly trefit, měly projít, tak těch mám v hlavě hromadu. Čas zaměření 3 sekundy, prostě dobře. Máte velkou alfu, tak dlouho míříte, ale ta nepřesnost, ta je úplně tragická.
Minus 10 stupňů skopení děla, to musím pochválit. 20 stupňů zdvih děla také opět musím pochválit. Co ale nepochválím, tak nejde o počet HP 1500, respektive spolní vylepšení 1550, ale ten pancíř. Ta věž by ještě šla, jo, ta by ještě byla docela relativně slušně opancéřovaná, i když tady tato plocha je také svým způsobem weak spot, když to otočíte, ale ten spodek. Vy tady máte, když se podíváte na tank GG, tak tady máte nějaký 280-300 mm, ta vana nějaký 180, 170, 160, tam je to snadno penetrovatelné, jenže vy kromě toho máte tady celé tyhle ty plochy, které jsou snadno probitelné. Znamená to, že když třeba zajíždíte za barák, zacouváváte za nějakou muldu nebo tohle, snažíte se skrýt, abyste se přebili těch 11 sekund, 12, tak vás tam ten nepřítel narve. On může počkat, než prostě budete zajíždět a tady vám to celé narve. Tam pancíř je slaboučký. To samozřejmě nemluvím o nějaké kopulce na věži, také mě tam trefovali, také úspěšně. Zkrátka, tenhle ten stroj se tváří strašně opancéřovaně, ale já jsem tedy s ním dostával řádně nařezáno. Mobilita, je to klasická taková ta hevina, jedete 35 dopředu, 14 dozadu, nic světoborného, prostě taková ta pomalejší hevina. Ovšem pochválit musím otáčení, protože otáčení je vážně dobré, patříte mezi to top na týru 8, jak otáčení věže, tak otáčení podvozku. To znamená, někdy si můžete pomoci, zachrání vás to, že se otočíte na nepřítele aspoň čelem a stížíte mu to. Tohle to všechno určitě jde, takže to otáčení to tleskám a chválím. Maskování řešit nebudeme, dohled. Dohled je v základu 380 metrů. Já jsem tady díky bratrům ve zbraní ostříží mu zraku prostorové představosti, ventilaci v tom primárním slotu a sádlíčku bez optiky. I tak jsem dosáhl na 453 metrů. Mám pocit, že i díky polnímu vylepšení. Takže přes tu hranici spotnutelnosti, což je určitě fajn. Spotřebáky, klasická trička, to není, jak vidíte, mám tady opraveneckou sadu, lékárničku a sádelko. Protože tenhle stroj to potřebuje. Prostě ve všech ohledech potřebuje vylepšit. To neznamená, že byste nezahořeli, ale hold, musíte to mít na posádce, tak alespoň budete doufat. Ale zkrátka takovýhle setup. Potom se podíváme na munici. Té máte 35 kusů, není to moc, ale vzhledem k době nabíjení by vám to mělo stačit. I když je pravda, že není problém při nějaké 13-14 minut trvající bitvě proti devítkám, desítkám někde na Prochorovce, Malinovce vystřílet třeba tu premium munici, nebo naopak se dostat k tomu, že máte třeba z těch 20 APček jenom 3. No, i to je možné. Ono zase dlouho to nabíjí, ale ne zase až tak dlouho, pokud máte cíle, pokud máte možnost na někoho střílet a bitva trvá skutečně nad těch 10 minut, tak asi tak. Jinak ještě mohl jsem dodat, že úšťovka 1007, respektive 1259 metrů za sekundu, to je moc pěkné, o to větší je pak překvapení, že prostě pak netrefíte s touhle úšťovkou. No ale jinak číselně to vychází moc pěkně, ještě cena klasická, obligátní 4800 kreditů. Vybavení. Už jsem zmínil ventilaci, už jsem zmínil nabiják a mám tady ještě stabík, ten stroj to potřebuje, můžete tam dát třeba vylepšené míření, určitě také tím nic neskazíte. A kalení, já nevím, já mám stejně pocit, že by vám to moc nepomohlo. Když se podíváme na ten další setup, který tady díky plnému vylepšení mám, tak vidíte, že já jsem tady zkrátka nedal nic. Mně tohleto přišlo naprosto dostačující, zvláště s tím, že vozím to sádlo nebo ten chleba se sádlem a mám ten dohled a tak dále. Z tohohle mi vykrystalizoval zkrátka nejlepší setup, takový ten klasický hevinovský. No a ještě posádka, čtyřčlená, bratře ve zbraně, opravy, to je jasné, ostříží zrak, prostorová představivost, hašení. Doporučil bych i u toho střelce mít tam ten primární cíl, přece jenom dlouho míříte, tak by vás to nemělo pak zaskočit, že nepřítel zmizí. Respektive takhle by tam ještě vám zmizet neměl. Co se plnilo vylepšení týká, mám tady terénní podvozek, zachování rychlosti při překonávání všech typů terénu, mám tady ještě úpravu paralaxy, minus 3% z velikosti kruhu zaměřovače a elektrický pohon periskopu plus 3% k dohledu, to je právě proč mám ten dohled, jaký mám. No a mám tady ještě sekundární slot a to tedy na tu palebnou sílu. Než se vydáme na bojiště, tak mrkneme na ten pancíř, samozřejmě zepředu, nebo takhle, můžeme se podívat nejprve z boku. Z boku to samozřejmě žádná velká hitparáda není. Ty pásy ale dost jako požerou, to zase musím říct, že ano.
tady ta věž, no, tak asi nebudete střílet úplně někde okolo děla. Je fakt, že vlastně z tohohle tanku kouká jenom ta věž z boku. Pak samozřejmě ten podvozek, ale jakoby další nějaká nastavba tady není. Zepředu, to vás zajímá nejvíce, podívejte se, jak ty pásy jsou obří, jo. To musím říci, že dost toho požerou, když nepřítel úplně nemíří a na dálku trefuje hodně pásy. No a ta vana, ona vypadá tak jako podivně, ale podívejte se, 170 mm, tady to všechno prorazí. Ten vršek, na ten bych určitě nestřílel, tady jsou to ty momenty, kdy vás odráží nepřítel, nebo kdy odrážíte nepřátelské střely a vy nevíte jak, tak to nepřítel trefuje někam sem nesmyslně, jenže když už to trošičku zvedne, tak tady ten gold samozřejmě na týru 9-10 jako nekompromisně. Takže vy potřebujete schovat vlastně celý ten spodek, to neříkám nic nového u Heaven. A ta věž, ta má parametry celkem slušné, tady už i ta 9-10 musí mířit, což je určitě fajn ve spojení ještě s tím sklopením děla, ale tady máte samozřejmě weak spot, tady ta bradavice, to funguje, tady vás určitě prorazí. Tady na tu druhou stranu prakticky to jsem nedostával žádnou ránu, takže na tu střední vzdálenost, větší vzdálenost, na nějaké té prochodovce, malinovce, jo, nepřítel už musí docela zamířit a loadovat gold. Jinak ještě dodám, že sidescrap také s tímhle strojem funguje, ale tady je dané moc tato část pancíře, kde vy než najedete, tak už ukazujete nepříteli tadyhle toho, kde nepotřeba ani 200 pene na to, aby vás prorazil, což je docela nemilé, takže vlastně jakoby sidescrap funguje, ovšem tak jako na půl. Půjdeme na to, mapa El Haluf, 9, 8 a 7, 7 je tady 8 docela dost, což je fajn, protože tenhle ten stroj samozřejmě v těch 9, 10, když je tam je hodně těch 9, no, co si budeme povídat, ten pancíř něco vydrží, ale zase jako ne úplně všechno, navíc to DPMko, penesy základní municí, no takový ten jako klasický neduch těch, řekněme, méně šťastných osmiček, hlavně u těžáků se tohleto dá označit za takový jako tradiční jev. Vidíte, že to také není žádný velký rychlík, že to bych to musel zrychlit takhle dvojnásobek, ale takhle to jede prostě těch 30, no, ta maximálka těch 35, to naprosto souhlasí v nějakém ideálním terénu. Takže dost často se dostanete na pozice mezi, řekněme, no ne úplně posledními, ale předposlední, možná, že tak. Na co se musíte soustředit? Vy se musíte samozřejmě soustředit na stroje, které prorazíte a na stroje, které třeba vystřelili a delší dobu nabíjejí, abyste mohli přijet, zamířit, vystřelit, zase zajet. Zkrátka na tu alfu, soustředit se na to, abyste prodali to, co máte. Jestli tenhle ten stroj něčím disponuje, tak je to ta alfa, pořád je 440 píše. Takže tady Leo, sice jenom za 375, ale ránu jsem nedostal, takže pořád je to úspěch. Snažit se prostě dát ten hit a nedostat. Pak to DPMko vem čert, protože prostě máte tu výhodu. Nebo je ta výhoda pak na vaší straně. Já jsem tady na to Leo chtěl najet, říkal jsem si, hele, on tady nevypadá úplně akčně a hlavně nevypadá, že by mu někdo pomohl, takže jsem do něj naramoval. Vidíte, že on mi neubral ani hápko. Tak to jako bylo docela úspěšné, já mu sebral 214, ještě jsem ho treknul. KV3. Tady se mnou vyjela, super. Nemá cenu na nic čekat, než se tam někde přestřelovat přes ten roh. To není úplně pro mě výhodné, ale třeba takový Tiger, to je něco, co bych si nechal líbit. Sklopení dělá 10 stupňů, samozřejmě pomůže v takové situaci, ale bože, já ho neprobil. No tady máte to, tady máte tu penetraci prostě, která jako 218. Může se stát, že pak i cinknete Tigra. On naštěstí neprobil ani mě, ale Patriot, já jsem se tady snažil zahýbat, tak trošku zvěží a nakonec to bylo úspěšné, Patriot mě neprobil, no, mi to dal si možná někam do pásu. A já mu dal pěknou šlehu za 458. Těch 11,5 sekundy si počkám, než donabí a můžu tady jet dělat nějakou srandu dál. Ten Tiger, ten je samozřejmě můj cíl číslo 1, protože s jeho nepancířem
Jo, tohle to se vám pak líbí. Střílí tam po mně SU-100 M1, ale to není úplně TDčko, které by mě nějak zásadně ohrožovalo. A teď se podívejte, za jakou vlastně jakoby chvíli, za pár výstřelů a já mám 2000 damage. Samozřejmě tahle ta šleha na toho Tigra za 478, ale i ta na toho Patriota za 458. To jsou přesně rány, které chcete vyprodukovat a samozřejmě to je to, co tenhle ten stroj zdobí. Ono to zase tolik není, takže ta alfa je skutečně taková, že jako to zapůsobí. 420, vidíte, že je to jako pod damage, ale přesto rána docela slušná a i tu škodovku to významně zabolalo. Tady ještě je ten Patriot, pokud otočí tu věž, tak mu můžu věnovat svoji pozornost za 402. OK, kolega dodělal jak to SMV, tak toho Patriota. Teď tam je někde ten Centurion a na mě čeká, ještě tam někde tu sučko tady zahrabané v tom křáku nejspíš. Pochybuji, že by bylo až tam nahoře, ale možná je všechno. Patrně tedy tam bude, takže Centurion, já se snažím hýbat. Teď je jasné, že tam to sučko někde nahoře a vidíte, že když tomu nepříteli nedáte úplně šanci si zamířit, nemá jako klid na práci, tak můžete i něco odcinkat. Pochopitelně bavíme se tady o tom, že mě cinká sedmičkové tédyčko, tak ne, je tady nakonec za tím křákem, vidíte, že já jsem dokonce toho Centuriona trefil za pohybu, zkoušel jsem tak jako takovou krycí palbu, řekl bych, že to i vyšlo, možná jsem ji treknul, no opravy, že by neměl, to měl nějaké hodně špatné opravy, tak 10 sekund mu to trvalo, než se opravil. No a teď ještě tady to sůčko, které je plné, takže uvidíme, co dokáže. Naštěstí tady kolegové už se o něj starají a tady krásně vidíte, že netrefíte i takovouhle ránu, prostě zblízka to dělo to dokáže takhle vás bezvadně vytrolit. Na to myslete, že i když fajtíte s těmi heavinami prostě na blízko na 50, 80, 100 metrů, tak i tak bych vám doporučil silně doměřovat. Samozřejmě takhle rána už ne, ale počítejte s tím, že to dělo vám jako udělá šílenou šarádu někdy. Ještě tamhle jeden stroj a uvidíme, ten Tiger P, to už je mimo moje možnosti. Ale dokodrcal jsem se sem za ten cap a uvidíme, nakonec si toho Tigra P jsem trefil a tady ještě pořád ten Němec zůstává a bojuje. Uvidíme, jestli bude mít ještě chuť se nechat trefit ode mě. No a nakonec to vyšlo, tahle poslední rána, jako je to štěstí, jo. Tohle vám vůbec vyjít nemusí. Skutečně upozorňuje to třikrát, doměřujte s tímhle tím strojem a i tak počítejte s tím, že něco prostě nemusíte trefit. Tady to z hlediska tref byla ještě docela dobrá hra. Samozřejmě pak máte nějaké větší mapy, na kterých to dělo si prostě neškrtne. Jo? Nějaké Westfieldy, když chcete něco trefat na dálku, nebo nějaké pouštní řeky a podobně. No, tak to si vytrháte pár vasů. Výsledkově to bylo fajn tankista první třídy. Máme tady bratry ve zbrani 7 kg celkem včetně 3473 poškození, 3 kg, 1234 base expů, což není vůbec zlé, ale zároveň jako je smutné, že s tímhle strojem, že to není M-ko, nic. 1590 poškození zastavené pancířem, samozřejmě tam se o to postaralo hodně to sučko, takže jako sedmička to úplně není, řekněme, něco, z čeho byste si měli brát příklad. Ten pancíř na té věži, to může jako fungovat. Občas možná ty velké pásy také leco s požerou, ale jako devítky, ty vás naučí poslušnosti. No, výdělek, je to prémiák, takže pojďme se podívat na výdělek. Když odečteme bonus za hraní v četě, bonus osobních záloh a odměnu za plnění misí a akcí, tak nám to vychází na nějakých kolik 80 tisíc kreditů čistého, což si myslím, že není vůbec špatný výsledek za nějakých 6 minut 50 sekund. Ovšem, musíte trefovat a musí ten tým, no takhle, ta bitva nesmí trvat 3 minuty, že? Protože 3 minuta a 4 minutová bitva je pro tenhle ten stroj prostě katastrofa. Když to tak nějak jako plyne a nepřítel počká na to, než si přebijete, tak jo, tak pak můžete něco nastřílet a i něco vydělat. No a druhá bitva, mapa Fjordy, trošičku přitvrdíme, takže osmičky, devítky a desítečky. Ajajaj, co z tohohle bude pro 50 TP Resilient? No, bude z toho to, že já jedu tady za tou IS-7 a za tím Scharfuturem jim trošičku pomoci.
tak nějak jsem předpokládal, že ta E75 by to tam buď to mohla zvládnout, anebo když to tam nezvládne ona, tak my dva to tam už určitě nezvládneme. A přece ta IS-7 tady sama, ten šar úplně na to útočení tak ideální není. A navíc jsme tamhle měli hodně TDček, takže chtěl jsem využít toho, že máme TDčka na tom balkonku, nebo na tom kraji, na tom F8-9 a zároveň máme ty metka nahoře. Takže půjdu pomoci. Trefil jsem tam UDS-e, tamhle Evánek, no, nechci tady blokovat tu IS-7, ale tak buď to jde dopředu nebo dozadu, ale zůstal na místě k ničemu, takže pojďme na to. Ajajaj, pane jak pancer, ne, nechci, děkuji. To bylo takový jako marný výstřel, viděli jste, že to také bylo oranžové, tak tohleto, kdybych probil, to bych se hodně divil. Tak, teď kudy tudy, podívejte se na to. Jsem si vybral štěstí na 10 bitev s tímhle dělem. Trefit tu jeho bradavičku a k tomu ještě jí probít, když to bylo oranžové, no. Moje předtucha byla správná, podívejte se, co se tam vyrojilo, AF fáze, Emil a ještě něco dalšího tam vyjelo, asi i ta IS-7 tam vyjela na tu E75 s tím TVP VTU, takže my musíme rychle sebou hýbnout. Já jsem tady zapomněl, že mám nabitý APCR-ka, takže to tady láduji do toho grilla i tak. Moje chyba, horší pak výdělek, ale když byste to trošičku matematicky si odečetli, tak by to nemuselo být úplně od věci, pak ten výdělek uvidíme. Každopádně dostal jsem tady od Pantera 2, dostal jsem tady od CTRV a rázem mám polovinu hápek. A ještě jsem dostal tady munici, nebo munici jsem měl. No, E75 se nelíbí, že tady jakoby dělám spotera, na druhou stranu, myslím si, že tady to mělo daleko větší šanci na úspěch, protože zkrátka nás je tady více a bránit ten cap pak můžeme. Také se podívejte, je to 8-4, na hápka sice tolik nevyhráváme, ale trochu přece jenom. Koukám, jestli bych tam mohl nějak prásknout to CTRV. Vypadá to, že ne, tak alespoň malý spot, no a pak jsem si říkal, no, jet tady proti tomu CTRV, je to chytré nebo jaké to je, protože tady by nás asi odpravil jednoho po druhém, pokud by se nespotnul. A tak jsem si říkal, on bude asi nesvítím, takže on bude celou dobu schovaný za tím šutrem. Ještě ten Panther 2 tam je na docela dobré pozici, teď na to kašlu, musíme se postarat o ten prostředek, kde by nás tady mohli nějak jako eliminovat. Víte, že také LTTB nahoře, já jsem tak jako dal takovou krycí palbu, Gsor mi dal za 363, těch hápek moc nemám a jestli je tam ještě někde to kontrokaro, tak to by nemuselo být pro mě dobré. Právě proto na něj nabijím APCR-ka a tak trochu doufám v pomoc kolegu. Je to 9-6, no, těch děl nemáme moc více než nepřítel, byť hápka máme. Naši tam jedou útočit na to CTRV, fajn, teď vidím, že to kontrokaro je dole, ještě tam někde bude ML2, to by bylo docela nepříjemné, kdyby on na mě vyjel, vidíte, že svítím, je tam někde to LTTBčko, to mě tam svítí celou dobu. Na druhou stranu už dostal, takže možná, že bych mohl také vykouknout za 457 takovéhle děhy, to samozřejmě chcete vidět s tímhle s tím tankem. To kontrokaro vypadalo, že je otočeno ke mně zády, takže když tam najedu, tak bych mohl možná zaznamenat úspěch tady od toho Gsora, možná si nechám dát ránu, dokonce mě ani netrefil, takže já jemu za 422, super. A tady samozřejmě používám žrádalko, takže to nabíjení je přece jenom kratší, 11 sekund. LTTBčko ujíždí, ale já bych mu možná mohl věnovat pozornost, jenže tady už dělo se zachová tak, jak řekněme, je více tradiční. A navíc ta trefana toho jak pancera, ta už mi musela prostě... Tady by se mi musel vrátit. Tady Gsor trošičku spolehal na to, že chudák si tam zajede rychle, jenže on to tak rychle neotočí a teď už je to na mě a on tuší, že už mám nabito, takže teď ta jeho pozice není úplně výhodná a to kontrokaro a možná se štěstím, možná ne, každopádně dodělávka a tady už jenom ten Gsor, já se tady točím nebo snažím se naplácnout tady na tu mrtvolu.
a on mi stejně už nevěnuje pozornost, no a pak už tam zbývá jenom Pantera, toho samozřejmě kolegové dodělají. Tabulka Fjordy, tankista druhé třídy, je to tady bez medaile, ale vaše vnitřní medaile po takovéhle bitvě by měla být, kterou si sami udělíte, že jste to vůbec jako přežili, že jste nastřílili více než vaše hápka, že vůbec tak nějak jste pomohli tomu týmu. Nakonec 3354 poškození, 1 kill 1084 base expu, zařadil jsem se za tu IS7, sice daleko za IS7, ale přece jenom. Ostudu jsem neudělal, ale ten support, vy můžete dělat jako skvěle support tomu týmu, vašim top týrům, to můžete, ale pořád musíte vykukovat, jestli už ten nepřítel vystřelil, jestli na vás kouká, případně jestli se máte za co schovat, pokud ano, tak pak to může fungovat. Vy prostě potřebujete překlenout ten dlouhý reload a pak můžete nabídnout tu alfu, jak jsem říkal v té první bitvě. V opačném případě taky můžete strašně rychle sklapat, kdybych já tam jel na ten heavy flank, kde tam byla ta E75, jasně, o něco bychom déle přežili, stejně by nás tam prostě ten nepřítel umátil, tenhle ten stroj není vůbec uspůsoben k tomu, aby odolal, no, desítkám to ani nemluvím, ale ona, i ta AF fáze si vás namaže na chleba, případně nějaké další devítky, to určitě, a samozřejmě spousta osmiček. Výdělek. Když odečteme bonus sváteční operace, bonus osobních záloh, tak to vychází na velmi špatný výdělek, nějakých 25-30 tisíc kreditů čistého. Proč? No, protože žrádelko, takže odečtete to, máte teoreticky 50 tisíc. A odečtěte ještě těch pár výstřelů na grilla goldem, možná ještě nějakou další ránu goldem a můžeme se bavit o 60-65 tisících kreditech, jo, reálně. Ale to je všechno kdyby, že jo? Kdybych neměl žádalka, bych třeba delší dobu nabíjel a tak dále. Nikdy nevíte, co může nastat. Na druhou stranu, za 6 minutek hra, špatné to určitě nebylo. Hodnocení tohle stroje je v celku jednoduché. Pokud vám vyhovují stroje typu 50 TP, tohle to může také. Pokud vám vyhovuje pochopitelně prémiové 50 TP, to neukrajinské, tak pochopitelně tohle to nebude nějaký problém pro vás. Ale myslím si, že je tady spousta, skutečně spousta osmičkových těžkých prémiáků, které nejsou tak, no, nechci říct těžké na hraní, ale spíš tak jako složité, protože vy si pořád musíte něco hlídat, musíte počítat s tím, že dělo netrefí, musíte počítat s tím, že neprobijete, musíte počítat s tím, že prostě nepřítel bude vás snipit a bude úspěšný a tak dále. No, neřekl bych, že je to nějaká úplně paráda tohleto na osmém týru, takový jako, řekněme, průměr, to by se asi tak dalo říci. Ale abych to trošičku obrátil a možná vám zamotal hlavu, mně osobně to nepřijde tak strašné. Samozřejmě ten stroj by mohl být rychlejší, o tom žádná, to dělo by mohlo být přesnější. Na druhou stranu máte alfu, pořád prostě se s vámi musí počítat. Ta alfa mě na tom strašně bavila. V podstatě byl jsem tak trošku vždycky jako v očekávání, za kolik dám tomu nepříteli. Samozřejmě, když tam dáte za 380, tak jako je to mírné zklamání, no ale vy víte, že se vám to pak vrátí a další dvě rány budou 450, 480, 470 a to samozřejmě zabolí i ty týry 10, což je to, oč vám jde, a samozřejmě ty šestky, sedmičky, no tak jako v tomto směru drtíte. Musí vám ale vyhovovat mapa, musí vám vyhovovat vůbec ten styl hraní s tímhle svým tankem. Výdělky vlastně nejsou také špatné, rozhodně znám hůře vydělávající prémiáky. Takže já bych ho neposílal úplně ani na smetiště, ale samozřejmě ani na piedestal, tam své místo také nemá. Takže zvažte to, uvidíte a samozřejmě podle toho se zaříte. Tak to je všechno, díky moc za pozornost, mějte se a pokud se vám video zamluvalo, pokud pro vás byla recenze užitečná, tak budu rád za like, za sdílení, za odběr a budu také rád za to, když se podíváte do popisku tohoto a nejenom tohoto videa a najdete tam určitě spoustu užitečného, co by se vám mohlo hodit, včetně taktického zápisníku, doporučuji. Tak to je vše, díky, mějte se, já se budu těšit u dalších recenzí, replayů či návodu z vodka.